Sluníčkový den, milí diváci. Říkám sluníčkový, protože mám vedle sebe takové naše sluníčko. Tomáš Borl, ahoj Tomáši. Taky, já taky moc zdravím a my se teď vidíme docela často. Ano, naštěstí. A diváci se ti vyžádají. Jo, já za to obrovsky moc vlastně taky děkuju, protože je o to, nebo jde o to, vás inspirovat. Mm-hmm. Inspirovat vás tím životem a inspirovat vás tou cestou, že tenhle život se dá prostě přenádherně přežít. Mm-hmm. A prožít, viď? A prožít prostě něco úplně nádherného a že to zase přirovnám těm rostlinám a teď opravdu možná začnu taky. Znáte všichni určitě kaktusy a mají spoustu těch bodlin a oni píchají někdy, ale sami víte, že opravdu i vytvářejí nádherný květy. A chtěl bych říct, že někdy nás ten život opravdu někdy sužuje a popichuje a píchá, ale přesto ten život se vyznačuje nádhernýma květama. A ty ostny, které tam přicházejí, tak je to něco jako evoluce prostě v nás, prostě někdy, když si neseme ty příběhy, tak nás to musí v těch životech opravdu někdy popíchnout, aby se mohli vykvést něco nádherného. A věřte, že nějaký kaktusy kvetou i opravdu za 100 let a kvetou i třeba na sklonku svého života. A přesto bych řekl, že my nemusíme čekat až na ten sklonek života, že opravdu můžeme vykvétat po celý život, jenom se jaksi nepropadnout do těch bodlin, ale stát se tou živoucí zahradou květů. Tomáši, mě úplně fascinuje, všichni jsou v téhle době takový skleslí a až v depresích. A ty přijdeš jako sluníčko, rozháříš se a když se tě každý zeptá, jak se máš, tě řekneš dobře. Dobře. Tak, a proč by ses neměl dobře, že jo? Tak. Ale to je možná ta skrytá pravda v nás a je to možná ta skrytá pravda v každém z nás. Proč tomu tak je? A já bych dneska chtěl otevřít víc těch hlubších vhledů, proč se může člověk takhle mít, nechci říct dobře, ale být vnitřně spokojený, být radostný. Musíme říct, že ta radost je součástí boží energie. A my jsme se minule bavili v těch předchozích videích, že je tady nějaká evoluce prostě té duše. Taky jsme říkali, že prostě to srdce je alfou a omegou naprosto všeho. A sami všichni víte, a kdo mě zná, že já vlastně ničím jiným nejdu, než samotnou cestou srdce, láskou, that's all, to je všechno, protože o tom ta cesta je. Stejnak se všichni, já bych řekl, že vystavíme obrovská předměstí, vytvoříme obrovské hradby před branou do srdce. Přesto můžeme vymyslet spoustu duchovních systémů, jak se tam dostat. Přesto všechny duchovní systémy budeme muset opustit, protože před láskou neobstojí nic. Takže proč rovnou nevkročit do těch vzácných zámeckých komnat? Proč rovnou tam nepřijít a nevydat se na cestu lásky? A ta skrytá pravda je právě v tom srdci. Řekl bych, že mnoho lidí stále stojí před branami a v mlhách, aby se mohli přesto, i když vědí, že ta láska, každý víme, že ta láska a cesta srdce je nejdůležitější, přesto se na ní neumíme vydat, přesto se jí bráníme, přesto vymýšlíme mnoho, řekl bych, těch kruhových objezdů, kruháčů, než aby jsme šli vlastně napřímo. A dějou se takový úžasný a význačný věci v těchto obdobích. Asi v roce 2011 jsem stáhnul opravdu také výjimečný vzkaz z Kristovy úrovně, a tam se hodně mluví o tom období, který je vlastně teď nějakým způsobem běží a bude ještě dlouho běžet. Jak je důležitý se skutečně vydat cestou srdce, cestou lásky. Ona ve své podstatě žádná jiná cesta neexistuje. Láska nás spojí jako člověk člověka na téhle zemi, ale samozřejmě láska nám otevírá jednu z těch nejčistějších a nejduchovnějších vlastně energií. A proč nejít touhle cestou? Všichni vlastně si říkáme, jak je důležitý, aby jsme se posunuli a přesto stojíme před těma branama.
A teď právě začnu říkat ty důležité věci. Srdce, samotným srdci, už jsme říkali, že jsou jedny z těch nejsilnějších, nejhlubších frekvencí Boha. Je tam, ještě bych řekl, je tam to samotné DNA Boha. To si musíme uvědomit. To je něco tak silného, že prostě my tím Bohem ve své podstatě jsme. Čím hlouběji vlastně v tom srdci jsme, čím nás ten Bůh pouští v těch zámeckých komnatách dál, řekněme, že to je ten duchovní vývoj, kdy už opravdu máme hotovo, řekněme, na té hmotě, máme hotovo na tom duševním stavu a my se hlavně vyvíjíme v tom duchovním stavu. Jo? Už tyto podstatní, ty nižší stavy nejsou tak důležitý, tak tam se skutečně otevírají jedny z těch nejhlubších stavů. A samozřejmě musíme si říct, že čím více jsme a čím hlouběji v tom Božím srdci jsme, tím se ta esence nějakým způsobem vylučuje taky ven. A nejenom, že jsme v evoluci samotné té duše, obsahu a formě té duše, že ta duše musí dosáhnout vlastně snoubení se s tím srdcem. To srdce tam hraje opravdu velkou důležitou roli ve všech aspektech, protože jsme si říkali, že vlastně ta duše se oddělila od toho srdce. A proto je potřeba mluvit živými slovy, mluvit láskou, aby sama ta duše se zamilovala do té cesty srdce a jak si navrátila se k té evoluci. Bez toho to, přátelé, nepůjde. Každý se musí vrátit do přirozenosti lásky, protože z lásky jsme jako vlastně vzešli a vlastně my jsme vyšli z toho ráje. Teď nejde o to, nemusíte si tam vytvářet zákonitě ten ráj biblický. Jo? Ten ráj, o kterým tu mluvím, ještě přesahuje třeba ten biblický ráj, je to ještě něco mnohem hlubšího, takže nemusíme tam zasahovat myslí a představovat si okamžitě něco, co ten ráj může znamenat. Ale ráj je skutečně něco, co je stavem lásky. A je pravdou, že ten Bůh skrze to srdce prostě, řekněme, vydechuje novej vlastně evoluční vlastně, řekněme, život, který naprosto má procházet vlastně těma dušema. Duše se má snoubit vlastně s tím srdcem. Ale co se děje? Toto tělo a další těla jsou jaksi zastaralí. Myslím... myslím to v tom smyslu, že to jsem samozřejmě myslel i na sebe, jako to, dobrý, to jsem ukázal. Jde tady o skutečnej úplně něco, co nás přesahuje a co, když jsem do těch věcí nahlídnul, tak nás čeká naprosto něco převratného, naprosto něco úžasného, protože samozřejmě tím, jak se vyvíjíme a duše se vlastně ve své podstatě posunuje v té evoluci, toto tělo už nestačí a nemá ten správný formát. Jo, nestačí prostě té duši, aby vlastně, řekněme ještě jinak, že ten mozek je vstupní branou vlastně jakoby do týdle vlastně, řekněme, do tohohle vlastně světa. To znamená, skrze ten mozek vnímáme tuto realitu, to je ta vstupní brána. Ale je potřeba říci, že při spojení vlastně duše a těla nedochází, protože současné toto tělo už nevyhovuje skutečným podmínkám té evoluce té duše. A skrze to srdce, myslím v podstatě, čím víc světla se bude uvolňovat, protože tam mluvím o té DNA boží, to znamená, to je něco, co nás přesahuje, co není vlivem naším, ale je vlivem božím, tak se začne měnit, řekněme, nějaká struktura DNA, různý věci vlastně toho těla, že to tělo nabere úplně jiný formát a stane se jaksi taková vzácná věc, že ten přenašeč, mozek, který vlastně vnímá tuhle realitu, bude mnohem výkonnější a jaksi bude schopen skutečně nainhalovat a absorbovat celistvost té duše. To znamená, nebude tam docházet k tomu, že teď si budu říkat,
Já nevím, jestli jsem napojená nebo napojenej na duši, nevím, kolik je tam procentuální, jestli opravdu se ta duše nějakým způsobem vylejvá ve 20% nebo ve 100%, vždycky už to bude 100%. Protože to tělo změní, opravdu nejenom jsme v té evoluce duše, ale posléze to tělo, brzky, ono už se to postupně děje, ale řekněme, že to jsou zatím jenom výjimečný vlastně jakoby okamžiky, ale samozřejmě má k tomu dospět celé lidstvo, že prostě to tělo samotné jakoby bude, nebo už je ve vlastní evoluci. Čím víc světla proteče do těla, tím se bude měnit celá struktura, řekněme, toho těla. Ono může vypadat jako kdyby stejně, ale jak si ten přenášeč, ten mozek, bude více formátový, bude umět přenášet, je to převezmu do nějakého tohohle světa, bude skutečně umět přenášet víc smyslů, řekněme, nebo ještě to řeknu jinak, víc nadsmyslů té duše, to znamená, že budeme více celiství a více, řekněme, staneme se za života, jak bych to řekl, v pravdě více úrovňový té bytosti. Řekl jsem to tak nějak jako, pokud by si položila třeba, no. Čili čím ta bytost, člověk má míň bloků, míň ega, tak. Tím víc je v pravdě. Tak, tak. A tím vyšší má vibrace. Tak, samozřejmě. A úkol vlastně tím, jak vlastně procházíme nejenom tímto obdobím, protože jde o to, že vlastně ten Bůh, jako kdyby, nechci říct po nás chce, ale aby jsme se vrátili vlastně k té pravdě, té lásce. Já ještě řeknu, všude si můžeme být. A myslíš tím i pravdu o nás, kdo jsme? Tak samozřejmě, tam je ve své podstatě všechno. Řekněme, že tam. Vemte si, je tady už, já teda to mám trošku už jinak, jo, ale vemte si, že třeba teď sedíte doma a teď si řeknete, a já vlastně nevím, co jsem žila, vlastně nevím, kým jsem, nebo vlastně nevím, jak mám uchopit vlastně ten život, no ale v té evoluci toho těla už toto nebude. Bude tady jasná pravda, vyzařující okamžitá vlastně skrze to tělo. To je, řekněme, přibližování se k tomu ráji, protože ona, ta pravda o nás má být jaksi transparentní. Ona má být transparentní i pro nás. My už nemáme tolik pátrat, kým jsme, kdo jsme. Nebo to prostě bude. Tak, co tady máme naplnit, to prostě bude. Ten přenos bude natolik vlastně v koexistenci toho těla, té duše, natolik silný, že vlastně tato věc už tam vlastně nebude. Bude to, jako řekněme, přímý vyzařování veškerého obsahu a řekněme identity ve své podstatě té duše. A proč to je tak důležitý? Protože v tomto stavu jste pak, řekněme, v přímém vyzařování a tím i v přímý pravdě naplňujete. To znamená, že ty už pak třeba dám zase příklad takový třeba banální, vím, že tady mě čeká něco těžkého a samozřejmě já se v životě tomu bráním. Jo, prostě nechci to vykonat. Když to v existenci a evoluce, musíme se ale bavit, že musí být, že to je v kontextu vždycky v evoluci duše a těla, jo, nebude to fungovat, jenom musí prostě jako takhle, přátelé, čeká nás hodně velký kus práce a musí to jít naprosto v symbióze. Jo, prostě není možné nic ošidit. Opravdu šiditka už nejsou potřebný. Prostě jedeme prostě v pravdě a natvrdo. V určitý, jako musíme si říct, že není čas ztrácet čas. Takže opravdu jde o to, že pak ten člověk přesně dokonale ví, naprosto dokonale ví, kde je vlastně ta cesta. Tím se vlastně urychlí celý ten růst vlastně nejenom každého jedince, ale celé společnosti v celém vlastně světě. A tím se přiblížíme vlastně v tom ráji, protože každý tam bude vlastně za tu pravdu. Mm-hmm. Za svou pravdu. Za svou vlastně pravdu. Ano. A je to fakt důležitý. Čili jakoby ve vnitřní čistotě nebo ve své absolutně, čistotě. Mm-hmm. Absolutně. Jako protože vlastně celkově se urychlí růst každého jedince. Naprosto, protože on už se vlastně bude do sebe nahlížet, řekněme,
říkáme, v těle bude do sebe, to je jedno, co máte v obliku, jestli ženu nebo muže, jo, je to jedno, to... Jestli to duše třeba je mužská v ženském těle nebo obráceně, anebo... Tak, je to prostě jako duše, ta nepohlavní část, tady oblíkáme nějaký ty svetry, který nás jako, který nás něčím jako dělají tu identitu, to je ten muž, to je ta žena, ale jestli v podstatě té duši je to jako kdyby jedno, že jo. Ale chci říct jednu důležitou věc, že vlastně totiž my budeme a zároveň v tom božím světle, řekněme v té boží blaženosti, že budeme jaksi v přímém vyzařování toho Boha, my budeme v tváří tvář nahlížet sami do sebe. To znamená to nejkrutější. To nejkrutější nahlížení, to znamená, kdo tam má ještě tyto věci, nevyhne se jim jaksi a v pravdě je bude tak i nazírat a v pravdě je tak bude i odčiňovat. Myslíš třeba, když udělá nějakou chybu, že najednou ji v sobě uvidí? Tak, bude vidět všechno tak, jak prostě naprosto... Ale i to dobré. Tak, naprosto. Vlastně jde o to, jako když se podíváte dneska fyzicky do zrcadla, tak přesně vidíte jako sami sebe. A přesně v této evoluci jde o to vidět sám se vším, transparentně, čistě. A tím pádem, a takhle, ještě ta evoluce toho těla přináší i totiž to, že už to tělo nebude schopné se tomu jaksi vyhejbat. Jo? Není možné nic odkládat. Jaksi, ještě bych řekl jednu důležitou věc, není možné nic již odkládat. Je potřeba všechny věci řešit, aby jsme se vůbec vlastně jako lidstvo evolučně mohli posunout. Samozřejmě, že se bude dít, že někdo bude už jako napřed v tom smyslu, že skutečně se děje ta, ani nechci použít to transformační, ale řeknu evoluční, jak v té duši, tak v tom těle už se děje. Už se i, řekněme, naformátovávají vlastně jakoby ty staré těla vlastně do nějakého nového vlastně, do nové fáze, kdy skutečně se budeme rodit úplně jiným vlastně způsobem a jak si bude vylita kompletní vlastně forma té duše. Není možný nic utajit. Co myslíš tím, že se budeme rodit novým způsobem, jiným způsobem? Je to myšlení... Jako asi skrze fyzické tělo? Bude to skrze fyzické tělo, ale jakoby to tělo bude, řekněme, protože ono bude vlastně naprosto spojené vlastně s tím světlem, takže vlastně do toho těla se automaticky, řekněme, jak máme krevní řečiště, že jo, vlastně, který tady je, tak vlastně ta evoluce, ta duše se bude naprosto jako vylejvat, řekněme, ve světelných vláknech, jako kdybychom řekli, že to krevní řečiště je tím nějakým příkladem a ta duše se vlastně bude skrz vlastně světelní řečiště do těla vylévat, tím pádem vlastně jakoby celé to tělo, jak si to ještě si musíme dostane úplně tak silnou světelnou vibraci, že řekněme ten mozek, jak jsme říkali, že je vlastně tou, jak si řekl, že translatuje ve své podstatě to, jak vnímáme tuto realitu, tak ten mozek bude více, řekněme, otevřený, vlastně bude schopen přenašet víc signálů, řekněme, a jak si, ještě to řeknu, ono to teď bude znít zvláštně, ale musíme to dát, jak si to tělo se bude stát takovým jako nadpřirozeným, jo, prostě nebude už, jak jsem říkal, tělo bez srdce je jenom hmota, tělo bez duše je jenom hmota, to je prostě hmota, která je tady, kdežto čím víc ta hmota nasává vlastně tím světlem, ona sama slouží vyšším principům. Takže vlastně řekněme, že to tělo posléze bude jaksi jako kdyby sloužit tomu duchovnímu charakteru. A ještě bych to ještě přepsal, nebude to znít hodně zvláštně, máme to rozdělené na tělo, duše, duch, ale jak si to tělo bude schopné přenášet i ty vyšší duchovní stavy, a ještě to řeknu jinak, tom v těle, ale to už se bavíme hodně o silné evoluci, ale přesto už za života se takový jedinci můžou otevírat. Bude to, že vlastně de facto za toho života budeš nahlížet i vlastně přímo jako k tomu Bohu, to tělo si toho všeho bude vědomí, prostě bude to tak jasně zřetelný, že prostě vlastně ta pravda bude viditelná, jako kdyby vlastně, jako kdyby i samotnou tou tělesností, protože to tělo jaksi bude pod vyšším zavlažováním vlastně toho světla. Čili vlastně, když
Když to mám přirovnat k něčemu, co si dokážeme představit, je, jako kdybychom se setkali tady na zemi s nějakým mistrem. Když tady jsou inkarnovaní mistři, ano, tak v podstatě mají tak málo bloků, téměř žádný, skuteční mistři. Tak, že vlastně ty vnímáš jeho bytí. Tak. A takže vlastně už se sem budou rodit jenom čistý bytí. Tak, přesně jsi to řekl. Mistrovské, andělské, jiné. Tak. Jde ale hlavně o to, že jde vlastně o všechny. Ano. Čím vyspělejší bytost bude, samozřejmě její povinnost bude, řekněme i morální povinnost vlastně v té evoluci posunovat vlastně i ty slabší. Určitě. Jo, protože není možný vlastně, protože všichni musíme vlastně dosáhnout vlastně tý, bez, protože to jinak, ne, protože zase, jestli se přibližujeme tomu pomyslnému ráji, jak jsme říkali, tak vlastně jde o všechny. Nejde proto, ten, kdo je napřed, má výsadní právo boží, ale zároveň i obstarává tu zahradu temna. To znamená, má to ten člověk o kus vlastně náročnější, protože on ví, kam směruje, on je už zcela vědomý, on vnímá ty boží zákonitosti, principy, je v evoluci těla vlastně i duše, ale zároveň si je vědom tomu, že tady ještě další svět a spoustu duší lidí, kteří nejsou vlastně připravený vlastně na tu cestu, proto i ta světelná bytost vlastně toho samotného člověka to má náročný, protože si vědom toho úkolu. Ano. Jo, který vlastně, takže pojďme si ještě, přátelé, ještě to pojďme posunout. To neznamená, že ještě teď všichni říkají, já bych chtěl být v tou evoluci, já bych chtěl být, ale musíme si říct, že s tím přichází absolutní zodpovědnost. Jo, není to jako opravdu tak, že něčeho dosáhnu, čím víc dosáhnu, tím víc úkolů mě čeká. Ono to je v podstatě o tom, že všichni se teď nějakým způsobem očišťujeme, transformujeme. Tak. V podstatě my tam jdeme všichni. Absolutně. A kdo nestíhá, tak ne. Kdo nestíhá, tak já jsem vždycky takový dobroděj, čarděj dobroděj. Já moc rád pomáhám, miluju lidi, miluju tenhle život. Láska je pro mě naprosto vším a takže pro mě jako pomoc je prostě takový, jako neumím mít bez těch druhých. Uvědomuju si, že ať jsem kdekoliv, že taky jsem na sobě musel udělat kolik práce, ale to mě vlastně nějak nevyvyšuje a zároveň ještě o to víc práce mám za ty druhý, ale za mě i pro ty druhý. Nikoho vlastně z toho života vlastně nevyselektovávat, to prostě nejde, protože to je ta láska, to je ten princip té lásky. To je jedna věc, která je v té skryté pravdě. Ještě si musíme říct, že v té skryté pravdě, přátelé, jako čeká nás, nebo takhle, my už v tom jsme. Tady je ještě jedna důležitá věc, že ten Bůh, ten absolutní, už to jako všechno vydechuje, ty zákonitosti. Ale řekněme, že prostě ten, kdo je samozřejmě tomu dechu blíž, tak samozřejmě vlastně v té evoluci je vlastně, jako řekněme, rychlejší jak na duši, na tom těle. Proto jde hlavně, proto se vyvíjejte co nejvíc v pravdě srdce a v lásce. Protože v srdci je neoddělenost a vlastně to je ten bod, kdy jsme naprosto všichni stejní. Láska totiž nezná ani víc, ani míň. Láska prostě miluje naprosto všechny. A teď si představte jednu úžasnou věc. Přenádherných, teď současně třeba tady, nebudu definovat přesně to číslo, třeba 7 miliard lidí, který kráčejí v jednotě. To jde po mně prostě až husina. V pravdě té lásky. O nic jiného tady ne. A já to cítím úplně tím životem, tím srdcem, že prostě je přeci nádherný milovat jeden druhýho. Ano. I s jejich rozdíly. Jasně. A rozmanitostí a jinakostí. Přesně. Já teda ještě tady, než se pustím do té další, do toho odhalení. To dneska, je prostě láska. Láska. Milovat druhého, když je jiný. Tak. Myslí jinak, chová se jinak. Tak. Protože vlastně každý přicházíme vlastně s tím svým příběhem a vlastně přicházíme každý za sebe něco vydat ze sebe prostě, ale přesto všichni dáváme tu mozaiku, jo, prostě všichni vlastně jsme ničím výjimeční. Teď si řeknu, kdokoliv, ať vykonává jakoukoliv práci v tomto pozemském životě, je stejně důležitý jako ten, co je nahoře. V tomto fyzickém světě. Protože přesně tak, když přijdete si nakoupit do obchodu a prostě usměje se prostě na vás prodavačka,
tak to je jeden z těch největších darů. Takže nemůžeme říct, že ten, který dosáhl v tom fyzickém světě té největší funkce, neznamená ještě, že ten, který je tady, je o to míň. On je vlastně na tom úplně stejně. Záleží, co ze sebe vydává, co ze sebe ve své podstatě dává. Ano. A zákonitě plní i službu, že si vůbec můžete nakoupit. To je ještě potřeba si říct tady další věc. Ale chci říct jenom, proč ta láska, víte, my jsme se o tom bavili v zákulisí, vlastně tady, než jsme začali natáčet. Tím, že jsem si přenesl to probuzené vědomí, já si prostě pamatuju všechny svý, já to teď řeknu, všechny svý inkarnace, které byly, řekněme, jiný barvy pleti. Úplně si ji prostě obsahu. Vím, že jsem prošel jako duše, a vím, že bytostně to úplně se mnou rezonuje, že jsem prošel mnoha jako národnostmi, jakože opravdu, a bytostně si to pamatuju, je to tady se mnou, není to oddělený. Já cítím všechny barvy pleti na světě, já cítím všechny etnika prostě na tom světě. A to je proč vlastně asi se vyvíjím v té cestě lásky, protože pro mě vlastně každý ten člověk je ve své podstatě důležitý, ať je jakoukoliv, ať má jakoukoliv orientaci, ať je prostě kýmkoliv v tomto světě, je tím příběhem. A jeden druhýho můžeme jedině tím, jak jsme právě jedineční, inspirovat. Ano. A taky vnímá, že každý se sem přišel učit. A že nějakým způsobem nesoudíš to, jestli někdo je v první třídě, čili na začátku. Samozřejmě. Teprav se učí, ano, a poznává to tady. Ano. Anebo jestli třeba, ano, už je na vysoké škole. Ano. Čili všechno tady zná, už do všeho tak vidí, všemu tak rozumí, tak a je nad věcí. Taky to nesoudíš, viď? Ba naopak, já to řeknu tak opravdu s láskou, protože opravdu těch lidí za těch 15 let, co jsem se potkala a vyhledává mě, je opravdu širokospektrální, jakoby úplně až řekněme od těch jako prvňáčků až po ty opravdu lidi, kteří jsou prostě někde prostě v nějakých pozicích, nebo sami jsou terapeuti, nebo cokoliv jiného. A vlastně, co je terapeut, to neznamená, že prostě jako je zase... Mně přijde, že někdy kolikrát ty prvňáčci jsou někdy víc nažhavenější než ten terapeut, který tam má ty nánosy. Jo, protože on ještě pořád prahne po té čisté lásce. Myslím si, že my během té cesty víc na sebe nabalujeme, než vlastně opouštíme. Takže pro mě vlastně, ba naopak, ty prvňáci, to je, jak vždycky se říká, chtějí být strašně blízko ty boží záře a jsou pro ní schopny udělat všechno, když to někdy takový ten člověk, který už je tady, bude víc o něm přemýšlet, než tam dojde. Proto vlastně, a zase řeknu ještě jednu věc, i kdybych prožil 1000 životů, jako ten největší skvost, neznamená to, ale že tento život to tak musí být. Zase ten největší průserář může udělat tenhle život vlastně mnohem víc práce než dokoliv jiné. Takže ano, na každém životě záleží, ale vždycky ještě jde i o ten aktuální vlastně vývoj. Jo, ten je velice důležitý. A v podstatě všechno je nesmírně relativní. Tak. Jo. Jsem se napil, jinak já vám posílám... Já vám každopádně posílám obrovský kus lásky. Prostě pouštím vám to tam, protože prostě rozkvétat v té lásce je prostě to nejkrásnější. A pojďme dál do té skryté pravdy. Fakt jako přátelé, nacházíme se tady úplně... Já vím, že už jste to slyšeli mnohokrát v tom jedinečním věku, ale já pozor, já neříkám, že to bude teď hned a že prostě to bude každý z vás. Jo, je to prostě o nějakým prostě vývoji, ale skutečně jde... Bavíme se, evoluce duše musí se znovu zamilovat duše do srdce, aby se jí vrátil, řekněme, ráj, jo? Protože vlastně ta duše je vlastně oddělená celou dobu. To je ta naše osobnost, chtít vlastnit, kladení důrazu vlastně na tu hmotu a tak dále. Teď vlastně my jsme sem přišli ne pro vývoj, řekněme, jakoby těla, ale poznat vlastně toho Boha za život, tak tomu se děje ta evoluce, že ten Bůh nám dá konečně vlastně šanci se přiblížit k tomu ráji už vlastně za života, právě v té evoluci toho těla, toho plného zvědomění, úplně naprosto plného zvědomění a vědomí, že tomu tak je. Mm-hmm. Ty mluvíš o tom, že vlastně ta duše se sem chodí učit. No. A není to třeba tak, že ze začátku, když ona sem jde prostě ty první kráte, že
ona třeba nemůže hned sahat po tom srdci, že si musí prožít tu hmotu, to chtění, tu zálibu v té hmotě. Víš, že třeba, kdyby šla hned do srdce, tak třeba se tím vůbec neprojde. Říkáš, nebo? Tak, ano, doposavat tomu tak bylo. Ale musíme se, ano. Výborně. Ale teď se mění čas, víš? Tak. Mění se paradigma, mění se všechno. Života na planetě tak, Zemi. Samozřejmě. Jo. A to jsem ráda, povídej, přehání. To se vlastně všechno mění, protože vlastně, jakoby řekněme, a to je zase... Ale dříve to tak bylo. Dříve to tak bylo. Byli jsme, ale chápejte, přátelé, to by pak bylo směšné, pak bychom se tady vůbec nemuseli bavit o reinkarnačním cyklu a různých věcí, protože bychom v tom případě stáli pořád na místě. Jak si se vyvíjíme, ta duše se vyvíjí a... A civilizace se vyvíjí, všechno se vyvíjí ve své podstatě. A my jsme došli do bodu, kdy jaksi tyhle ty staré zákonitosti už jako pro ten vývoj, jak si chápete, už sami si musíte říct, že už je to trapný. Jo, v tom smyslu... Chodit jenom třeba po ocečkách a hledat hezký zboží, jo. Vyvíjet na sebe zlo, tlak, stres, různý další věci vlastně... Neužili jsme si toho dost, nejenom v tomto životě, musíme se podívat historicky, jo? Nemůžeme tak jenom v té historii hledat to, ještě kolik válek bylo v rámci náboženství, vražd a různých dalších věcí, takže jako myslím, že jako evoluce těch vražd sami na sebe a různých bolestí už opravdu jsme si, bych řekl, způsobili na to, že tato evoluce je již zbytečná, je nepotřebná pro cestu do ráje. A taky, že už je vyčerpaná. A je vyčerpaná. Ano. Je vyčerpaná z pohledu Boha i vlastně těch vyšší... Toto už nedává smysl, přesně. Protože toto už jako... Ten vývoj je zastaralý. On už jako nepřináší... Tam jediný, co by se pak stalo, teď to bude takový drsný, co trošku řeknu. Pokud samozřejmě bychom v tomto pokračovali, zvrtne se to v brutální války na tomhle světě, protože ten třes toho světla a té tmy je takovej prostě... Že buď může přijít absolutní ještě destrukce, anebo skutečný vítězství, jakoby, jo? Protože vlastně jsme skutečně, řekněme, ještě v evoluci, která je na rozhraní, jo? Pořád se ještě láme ten chleba, ještě není zlomený, jakoby, jo? Takže prostě chci jenom říct, ty jsi úžasně přesně řekla tohleto, ano, toto jsme doposavať potřebovali, ale my už jako kráčíme dál, že jo? My už se nemáme vyvíjet v těchto, Ježišmarie, je to zbytečný, vlastně já už to povím, teď to řeknu hodně, prostě pro mě láska, milovat bližního, se to řeknu úplně jednoduše, prostě být pro sebe tady, být pro sebe jako to lidstvo tady, je pro mě ten úplně novej model, mně už prostě ten starý model přijde jako přežitek. Proč do prkínka mám jít někoho zavraždit, proč mám být na někoho zlej a tak dále, proč jeden druhýho kydat na sebe hnoj, pojďme jít do té spolupráce, pojďme být tou hybnou vlastně silou. Mě tohle už jako úplně, jako, když tohle řekneš, tak pro mě už je to jako stará věc, kterou úplně jako necítím, že prostě pro mě není prostě dost dobrá. Nemyslím v tom smyslu, myslím pro nikoho už, jako, protože je tady jiná ta část. A na to navážu teď, takže jsme si to vysvětlili. Čím víc jednoduše, ty mi to pak schrneš nějakým způsobem. Čím víc světla, čím víc jsme v tom srdci, v tom proudu DNA Boha, tak vlastně se stáváme samotným vlastně tím božstvím a vlastně tělo mění strukturu. Tak nechci říct tu strukturu, mění DNA, je schopno přijímat větší pojem vlastně světla, je schopný přijímat větší formát té duše. To tělo je jasně přizpůsobený vlastně pro celkový vyústění té duše pravda na pravdu v tváří v tvář. Doufám, že jsem to nějakým způsobem řekl. A pak je tady další věc, která se občas mi děje i při sezení. Zase není to standard. Skutečně se děje to, že pokud vlastně rosteme a vyvíjíme se, proděj jsem právě ty milostivý zákonitosti. A teď to zase nějak popíšu, abyste mi rozuměli. Nemusíte už čekat vlastně na další vlastně reinkarnaci. Ta reinkarnace může proběhnout vlastně, používám tento název, který není úplně celým tím, ale aby to bylo pochopeno, se může ukončit vlastně příběh a vy se můžete narodit vlastně znovu a ve své podstatě jako v tomto těle. Já jsem zažil, bylo to prostě nádherný, kdy
opravdu andělé, řekněme, nazvem to zase nějakým slovem, smrti, vlastně de facto odnesou vlastně ten starý příběh a vlastně tu duši oblíknou vlastně do nového příběhu, i když vlastně tělo zůstává vlastně stejný. Takže jsou tady další pomoci velkého charakteru, řekněme božího vlastně charakteru, kdy skutečně ta evoluce se ještě děje, ta skrytá pravda se děje v tom, že za života se můžeme zrodit de facto několikrát. To znamená, to, co by trvalo 200, řekněme, reinkarnací, my můžeme odehrát za jeden život. To třeba praktikovali šamani, nebo ty vyspělejší. Tak, že vlastně zemřeli a znova se zrodili. Tak. Ale teď už řekněme, že prostupuje to pro širší přesně, spektrum vlastně lidí, protože vlastně už zase jde o každého vlastně jedince, takže vlastně řekněme, ten boží plán se uvolňuje čím dál, řekněme, k více vlastně lidem a je umožněn ten růst takhle rychle vlastně dalším a dalším vlastně lidem, což je naprosto úžasný. Jo? Takže tělo zůstane, ale bylo to nádherný, já jsem to viděl v tom zákulisí vlastně. A prožil jsi to několikrát, svoji smrt a znovu zrození? No, tak jestli já bych řekl, že jsem tak neustal v nějakým permanentní jako transcendenci, že prostě je jeden fakt, že prostě ono je to tak rychlý, že prostě jako já řeknu, já jsem stále jenom v tom srdci, to ostatní už se vlastně děje. A zase já nezasahuji do ničeho žádnou svou myšlenku, ono je to vlastně proud, přirozený proud, který řekněme, že ještě to boží DNA, ono tě vlastně ve svým podstatě, ještě to možná připíšu, když dítě je v bříšku maminky, tak vlastně má pupeční vlastně šňůru a nějakým způsobem tam probíhá vlastně to propojení. A řekněme to DNA, boží to srdce, je to propojení ve své podstatě s tím Bohem, kdežto on vlastně neustále naformátovává v tom člověku vlastně nový vlastně jakoby procesy. Takže člověk je vlastně v té pravdě neustále účasten, jak si vlastně té pravdě, a ono se to neustále jaksi děje, to už je bez zásahu nějakého vlastně osobnostního, jako ono se to stává. Mm-hmm. Ono tam vlastně, člověk tam vůbec nezasahuje do ničeho, naprosto do ničeho. A na tom to je to nejkrásnější. Myslím, že jít do srdce znamená tu nejhlubší mystickou cestu, tu úplně jednu z těch nejhlubších vůbec, která může být, protože tam skutečně, jako se, já bych to řekl, otevírá dokonce i přímý nahlížení k Bohu. Skutečně ty nejčistší duchovní vůbec světy, které si dokážeme vlastně představit. Je to nejčistší stav vůbec bytí. Jo? Vlastně tam řekněme, že posléze zaniká i samotný stav duše. Ta duše pak není taky, jestli v podstatě to se stává všechno vlastně duchem. A zase i za života člověk skutečně může v té pravdě ducha nahlížet přímo k Bohu a ten Bůh mu vlastně odkryvá, o nic jiného vlastně nejde, odkryvá ty zákonitosti vlastně svého vlastně tajemství tého příběhu. A ještě si musíme říct, v čem je úžasný to srdce, kdy já jsem různý, a zase se bavíme, není to vůbec žádným způsobem tělesný charakter. Skutečně srdce se otevírá vždycky z druhé strany, z té boží vůle. Jo? Tam prostě do srdce vy se sami prostě vymrštit nemůžete. Tam jsou zákonitosti, které prostě vás tam buď pustí, anebo prostě nepustí. Tam prostě můžete meditovat 20 let, stejně se tam nepromeditujete. To jsou nějaké milosti, které tam... Vy se přibližujete, to už jsem říkal několikrát, člověk se přibližuje. Když to... Ty rozhodující faktory jsou na těch božích principech, na tom čistém řádu, proč jsou tyhle ty věci vlastně uděleny. Ale chci říct, že jsem v těch stavech viděl Kristovu úroveň, protože ta Kristova úroveň se nachází v samotném stavu srdce. Zase je to jenom z čisté lásky. A furt si tady říkáme o lásce, přesto to je něco tak naprosto geniálního, nádherného, že mě to vlastně neustále oživuje v tom životě a že vlastně ta láska je ten živoucí proud. Vlastně o ní se ani nedá ani mluvit. Prostě to je něco, co je uvnitř vlastně nás.
A najednou jsem viděl, že skutečně je všechno možný. Vy jenom o co jde, je růst vlastně v lásce, pak můžeme samozřejmě dosahovat i velice silný kristovský úrovně, i samotný vlastně budhovský úrovně a tak dále, protože to všechno se vlastně nachází vlastně v tomto vlastně stavu srdce. A řekněme, že záleží jenom na vás, já myslím na té intenzitě, jestli opravdu chcete milovat, milovat Boha a jít láskou. A zasvětit tomu všechno, zasvětit to srdce, zasvětit ten život tomu, protože to je hodně důležitý. Pak se vám otevírají ty brány a ještě to řeknu takhle, před branama božíma opravdu člověk skládá všechno. A skutečně tam je na člověka nahlíženo, že musíte usilovat o nejhlubší čistotu sebe samotného, protože tam nic neskryjete. Tam se prostě nic skrýt nedá. A myslím, že to teď nápověda, a to je právě proto, že jsme všichni na sobě vlastně pracovali. Protože nemůžete říct, co mám teď dělat, musím jít za terapeutem. Ono stačí, když začnete milovat. A to je první krok k lepšímu lidstvu, k lepšímu světu. Ano. A ten nejlepší, možná jediný, viď? Absolutně jediný. Ale ano. Chci ještě jednu věc tam říct, nejenom, že se děje ta evoluce toho těla, ale přicházejí sem i duše do rodin a řekněme, zase použiju nějaký ten název, který úplně není on, kdy duše už do těch rodů nepřicházejí vůbec s tím, že si něco dořešil, přicházejí jenom v čistotě. Tam už není ta rodina, tam není rodová vůbec žádná linie, tam vůbec ta duše už nepřichází řešit, jako v rámci vývoje těch duší. Ona přichází pouze čistě sama za sebe, bez jakéhokoliv zatížení toho rodu. Právě si vybír, takže řekněme, že už vzniká, i možná, že spoustu lidí o tom neví a ví, že spoustu rodin vybráno právě pro tuhle evoluci, kdy vlastně už se nerodí rodový duše do naší rodiny, ale rodí se duše, které jsou naprosto čistý, které vůbec si neřeší nic v rodině, ale vlastně oni přicházejí ukázat ten nový řád bez tý, jak jsme říkali o tom, že už ty zloby a řešení bylo dost. A teď si vem, jak je to důležitý. Protože, bez toho ega, viď? Bez toho ega. Protože vlastně, proč se reinkarnujeme? Protože se většinou ubližujeme. Reinkarnujeme se proto... Jdeme splácet dluhy. Napravovat chyby. Takže vlastně, když se teď na tohle všechno podíváme, tak je to úžasné, co se vůbec děje. Děje se to ve všech sférách, děje se to na zemi prostě. Takže vlastně i tyto rodiny, řekněme, jsou už nějaký vybírány v té evoluci a ty už nám ukazují, že už není potřeba vlastně stavět to na řešení nějakých konfliktů, že opravdu už je tady novej, jako ten novej řád, řekněme řád, nebo ta nová cesta už se prostě děje ve všech vlastně směrech. Já ten novej začátek úplně už jako nadechuju, jo? Já už bytostně vnímám, a jak si už jsem odkloněný úplně jako od toho přežitku, toho, co jsme, pro mě je naprosto nepřirozený si ubližovat, pro mě je naprosto nepřirozený jako vraždit a pro mě prostě tohle, ba naopak, víte, že někdy se sami díváte na filmy science fiction a možná tam je ta pravda a řekněme, že díváme se na zlo a na války jako na nějakou realitu, ale to je to science fiction, to už sem prostě nepatří. Do tohohle nového světa už to prostě nepatří. Jo, takže my dostáváme vlastně ve všech stránkách obrovský message, obrovský zprávy o nový evoluci lidstva v rámci duše, těla a všeho možného, že prostě se děje něco naprosto mimořádného. Tomíku, víš, co mě tak napadlo? Přemýšlel jsi někdy o roli, dejme tomu teďkom toho covidu, on tady má... V tom přelomu, v tom zlomu těch dvou věků, starého a nového, jestli tady má nějakou roli? Jo, já bych možná neřekl roli, já mám takový doporučení. Přátelé, pojďme se i v těch nejtěžších chvílích vlastně milovat. Já vím, že prostě vnímáte tuhle situaci jako velice náročnou. Ekonomicky, zdravotně,
rozděluje to spoustu lidí ve všech směrech. Ale právě tohle si máme uvědomit. Tak, tohle si máme. Že to nechceme. To nechceme. Ano. Tak, přesně tak. Takže já mý poselství vlastně, a možná to ještě řeknu, víte co, je to jde po mě až teď úplně ta tala. Obyčejné projevy lásky dokáží zastavit temnotu. A víte, my se tady jsme se bavili o hodně velkých duchovních věcech. Samozřejmě, pojďme k ním růst, je to důležitý. Ale bez těch obyčejných projevů lásky to vlastně nejde. Protože tam to vlastně všechno začíná. Nemůžu být tady, když neumím projevit nějakou maličkost v tom životě. To prostě s tím souvisí. Prostě. Takže ten projev té lásky, pojďme, to je úplně opravdu zpráva pro nás všechny. Pojďme právě v této době nacházet to pomoc. Nerozdělujme se, protože to úplně zbytečně. Je to, přátelé, jestli někdo jí má tu rožku nebo nemá, pojďme v tom nacházet prostě spojení. Pojďme nacházet tu lásku v tomhle, protože to je jediná zpráva, pro kterou stojí za to žít. Víc stejně vám je v tomhle nedobře. Je to zbytečný. Já to takhle vnímám. Já prostě vnímám, že jestli toto je revoluční, tak má nás naučit ty sounáležitosti. Přesně. Jo, absolutně. Prostě je to zbytečný. I pochopení. Pochopení jeden druhým. Myslím si, že tato doba, že ji můžeme použít právě dobrýmu přemostění k hlubší lásce. A tady vnímám jeden zásadní jako problém, že mně přijde, že to je to, o čem se bavíme, že spoustu lidí je ještě, řekněme, v té temné vlastně struktuře. Nemyslím v tom, jakoby, že vidíte to denodenně, můžete přijít do restaurace, servírka bude ošklivá na toho prostě, protože on to vnímá takhle a zbytečně dochází k brutálním konfliktům, které jsou naprosto úplně vlastně zbytečný. Tak já v tom vnímám, že máme to prostranství, jakoby opravdu to řešit v té lásce. A to bychom každý si měli toto uvědomit, že v každodenním životě, ať nastupujeme do autobusu, do metra, do tramvaje, pojďme nacházet spojení, pojďme nesoudit, pojďme prostě nacházet prostě, že to je to přemostění. A nebo je tady ta destrukce, no, že to vyhrotíme jako lidstvo úplně do nějakého úplně extrému. A to se teď přesně děje, jo? Že vlastně ta stará doba, ten starý věk úplně vrcholí. Ano, úplně ano, se ukazuje ano, v těch nejšílenějších ano, strukturách. Ať ano, je to o Talibanu, ano, který se znova ano, zmocnil ano, vlády, ano, ať je to ano, o tom, ano, co se děje u nás. Ano, ano. A my teď se musíme rozhodnout, jestli se budeme držet starý doby, ano, anebo půjdeme do nový doby. Ano. A která je cesta srdce. Tak. A vlastně pochopení moudrosti jsou náležitosti. Tak. Jsi řekla jednu úžasnou takovou věc, že prostě potřebovali jsme to, ale nepotřebovali, jo. Ono to je prostě vyspělost vůbec samotný vlastně té duše, jo. To je to odloučení se od té lásky, proto si musíme říct, jak ta láska je vlastně důležitá. Ještě to řeknu jinak. Každý má nějaký kardinální, nebo řeknu královský, nebo jakýkoliv princovský, prostě základ lásky. A buď tu lásku rozšiřujeme, anebo ji zatemňujeme vlastně. Takže my, když to řeknu, ta země, ale to už je úplně jinak, by mohla vypadat už dávno úplně jinak, protože ale my jsme zabředli do těch koryt těch životů vlastně a vytloukáme klín klínem, protože jaksi nevíme vlastně tu cestu. A já sám zjišťuju vlastně v těch životech, jak nejenom co jsem sám prošel a vždycky si říkám, bože, tolik lidí vlastně chce jít láskou vlastně a stejně přesto nejsou schopni pro to nic udělat. Pořád je silnější nějaká ta tma, pořád je silnější něco, co jako nás vede do té destrukce, jako kdyby jsme už byli návyklí, závislí ve své podstatě na těch emocích, na těch destrukcích prostě a tak dále. Takže samozřejmě jsme vytvořili vězení vlastně sami pro sebe, protože najednou prostě, když někomu řeknete láska, jak mám někdo na to, ale to nejde, my musíme prostě žít vlastně to zlo, protože takhle k tomu to je určený, jo? Takže my už vlastně bereme tenhle fakt, jako že je jako jasný, ale proč? Protože není otisklý v lidech tolik té lásky, aby vlastně vůbec tohle mohlo vlastně začít, ale ono už to začalo bez nás, jo? Ten Bůh, jako řekněme, už do toho dávno vstoupil,
Jo, on už to vlastně vykonává, on už nás volá ve své podstatě naspět, jako jo, on už vydychuje všechny ty principy a když to řeknu, někdo se z toho principu nadechne, někdo ještě ne, ale myslím si, že tam vnímá jednu důležitou věc, proč budou se nadechovat hodně lidi, který z toho nový, do té nové evoluce, který naprosto do ní vstoupí, právě kde ten Bůh bude vědět, že on je schopen to stádo léčit. Že je schopen pomáhat. Je schopen pomáhat. Musíš o Bohu. Ne, o té lásce. Myslím, je o to, ale on je schopen úplně všeho, když bude chtít. Tak, tak. Záleží tak, na tom, až ta doba uzraje, viď? Ale je vlastně ta práce na nás. Je to prostě o tom, že prostě nechci říct, nemůžeme to zadarmo, i prostě lásku si musíme zasloužit. Protože jen tak nastává svoboda. To je ten svobodný princip. Mm-hmm. Nemůžeme nutit vlastně jako nikoho, aby se vrátil. To máš pravdu. Já bych teda ještě k dobru lidstvu, aby jsme zase nebyli tak tvrdí vůči lidem, tak bych chtěla říct, že jsou tady ještě dva paralelní světy. Jeden ano. ten temný svět ano. a jeden ten svět světla. Ano. Ano. Dobrá lásky. A že sice lidi jsou toho součástí, ale že vlastně tady je ještě tření těch dvou světů a vlastně ten starý svět nechce skončit a ten nový tak svět už chce začít tak působit. Jasně. Takže my to tady nemáme vůbec lehký. To není o tom, že my bychom byli jenom všichni špatní dělali všechno špatně, ale že my jsme i hodně podporovaný tím starým světem. Jo. A spousta lidí nemá tu sílu, tu vůli, aby to okamžitě rozeznala. Jo. Tolik jakoby schopností, aby rozeznala, kdo vlastně tady mluví, kdo ano, má pravdu. Víš, kam jízdím? Ano, já tomu rozumím. Jo, že všichni se stěžují na lidi, na lidstvo, ale já sama vím, že to lidstvo to tady nemá jednoduchý. Ta populace to fakt nemá jednoduchý. Ten systém je takový, jaký ano, je. Ano, ano. A není dobrácký. Ano, ano. Není ano, laskavý. Ano, ano. A má tady úplně jiný zájem ano, s námi. Ano. Tak absolutně chápu. Takže ještě ty dva světy vlastně na sebe naráží a tam nad našimi hlavami se tohle děje. Jo. Ano. Já věřím, že ten nový svět vyhraje, on musí vyhrát. Je to v předpovědi. On vyhraje na 100%. Planety. Tak. Ale aby jsme věděli, že jasně. I to se nahoře děje, ty obrovské střety těch dvou světů, jako v Matrixu. Tak. No. Je to určitě. A to je jedno, jestli to je Matrixu nebo tak, ne, ale ty víš. Je to určitě pravda. Nevnímám tak, že by to lidstvo bylo samo o sobě jakoby, jako to vůbec ne. Hmm. To jako musím říct, že tady máme obrovské množství hodných jakoby lidí. My vnímám to spíš tak, že samozřejmě, když se ta duše narodí, a to zase, proč je důležitý ta evoluce toho těla, jo? Mm-hmm. Proč je důležitá? Protože ano. toto tělo, když to řeknu, se dá více programovat ještě starým formátem, protože musíme si říct, když ta duše přichází na ten svět, a já jsem to před mnoha lety nazval, tak ona dostává, já zase to popíšu nějakýma slova, přítomnou karmu tohodle světa, jak si nabalí programy nějakým ano. způsobem tohodle světa. Takže ono, a ten program nás nějak formátuje prostě, že jo? A teď záleží prostě, kdo je teď vlastně silnější. Jestli ta duše umí opravdu vítězit nad tímhletím a jak si se vymaní z těch a nebo jestli ten program se jako upevní, řekněme, v tom těle a spíše jako vláčí tu duši, no. Než naopak, jo? Ano. A to je jasný, je to náročný, proto je tak důležitá vlastně cesta lásky, protože ta cesta lásky nás skutečně rozšiřuje, jo? Ta nám rozšiřuje vědomí, otevírá nám pravdu a zároveň chci ještě říct, že vlastně ta a vypaluje, já jsem to viděl, jo? Je potřeba říct jednu věc, jak ty mluvíš o těch různých vlastně temných světech a různých těch programování. A těch světlých. Tak ta láska úplně vlastně toto, jako že vás vlastně vypálí, že vlastně tohle na vás nemůže. Ano, to je totiž nejlepší ochrana. Tak. Já jenom chci doříct, že až ta druhá, ten nový věk vyhraje, ta strana světla, že to půjde s námi mnohem rychleji. Absolutně. Protože už nebudeme být drženi v těch vězeních. Jasně. Že prostě ta evoluce tady půjde mnohem rychleji. Tak. Tak, teď jsi řekla ještě jednu věc. Jde o to, že řekněme je nějaká síť, budeme ji říkat síť, ano. Nazveme ji teda temnou,
Ale vlastně čím víc vlastně toho světla, tak to světlo vlastně láme tu temnotu. Proto víte, o co jde? Že prostě iluze je jedna věc. Když to srdce, já to nazývám furt, je pravda. Vlastně, čili starý a nový svět. Tak, tak. A čím víc té pravdě jsme, to je to, řekněme, to DNA Boha je ta záchranná vesta pro lidstvo. Ten Bůh se vylejvá v té lásce. Tak jako kdysi, řekněme, ten Ježíš přišel, vylíval se vlastně za to lidstvo lásko. Ukazoval nám tu lásku. Není potřeba, protože teď to bychom šli úplně někam ještě na to, bych odhalil něco ještě úplně jiného. Ale každopádně, ta láska prostě vlastně i tuhle strukturu ve své podstatě vypálí, protože vlastně nemá nad ní už žádnou moc. Takže proto, řekněme, je to trapná fráze, ale strach má obrovskou sílu. Čím, a to způsobuje i ten COVID. On jaksi vlastně nás vytváří tu strach, že se zase zapouzdřuje, jaksi vlastně ta věc, když to ta láska to zase rozšiřuje. Jo? Proto vlastně jde o ty, jak jsem říkal, ta zpráva pro dnešní vlastně svět je ty obyčejný vlastně projevy lásky vlastně, řekněme, zastavují tu temnotu, jo. V tom, myslím, ty jiskřičky toho světla vlastně dávají naději, že vlastně Ježíšmarja, podívej se, jak ten člověk je hodný. Tam mi pomohl ten pana, tam mi pomohla ta paní. A ta message lásky se vlastně šíří a najednou si řekneme, Ježíši, ten svět není tak vošklivý, dítě je vlastně najednou krásné, dítě je tady tolik dobrých vlastně lidí. A to vlastně mění pak ve svým podstatě tu stupu. Pak si řeknu, stojí vlastně bejt na to světě, když stojí tady proto bejt, protože jsou tady skvělí lidi. A to myslím, že je to zásadní a ve svým podstatě jako důležitý. A tím pádem, já jsem to i viděl sám, těžko to budu popisovat, jak hořím, řekněme, v té lásce, tak jako ono není kolem tebe nic, jako žádný ataky ve své podstatě nepřichází. Ten program nemá vlastně ve své podstatě žádnou sílu. Nemá. On na to už je tam. On se na tebe ani nedostane. On se na tebe prostě nedostane. Nemá šanci. Prostě to nejde ve své podstatě. A není to zase vůlí mou. Je to vlastně už ten hořic. Je to, řekněme, že ten Bůh zachraňuje každou tu duši. On ji vykupuje vlastně z té cesty temnoty, jenom aby jsme si uvědomili tu důležitost té lásky. Jak je důležitá, jak je vyživující pramen, jak je vyživující řekou i oceánem, jak je prostě naprosto vším a že dokáže zavlažit ta láska všechny, že vlastně že nemusíme se vykupovat násilím, že nemusím nikomu ubližovat proto, abych měl nějaký miliony, nemusím vraždit a přepadnout banku, abych měl toto. Všechno vytváří ten systém, určitý ty nerovnosti, který prostě pak vytváří, já chci mít tohle a tamto a vlastně jede to. Vytvořili jsme ten svět vlastně, ale ten už jaksi funguje takhle delší dobu. A přesto pak zavládne, proto já ani nemluvím o tom, že nebudou peníze existovat, bude existovat jiný svět, který nebudu vůbec popisovat žádnými slovy, nazvu to tím rájem, protože vlastně jakákoliv představa je tomuto ráji vzdálená. Jo? Mm-hmm. A to je asi to nejdůležitější. Tak já myslím, že jsme řekli docela hodně tady dneska. No, velmi hodně z toho řekl, ale ještě jsme zapomněli jednu věc. A sice, ty jsi namluvil úžasnou audioknihu. Jo, já bych chtěl říct. To je takovým průvodcem té lásky? Tak, nebo... tak já bych ještě jednou to řekl jinak. Celý ten web je prostě o lásce. Kdo mě zase znovu zná, já vlastně neumím ani jinak tvořit než láskou. Prostě já, víte co, myslím, že když se do té lásky člověk jako dostane, tak nejenom zjistí, že to je živoucí pramen, že to je živá, jako živá bytost, všeobsahující, všeobjímající, takže tam tečou veškerý vlastně inspirace. Já vždycky říkám, že já se opírám o ty vnitřní řeky, víc hovořím s Bohem v těch komnatách, než ve vnějším světě, nepotřebuji hledat ty informace venku. Není podstatný, jsou vždycky uvnitř. Já bych ještě říkal, nacházejte stišení v srdci, vyhledávejte ticho srdce. Kdo prahne po informací, prahne vždycky i ta mysl, i myšlenky, kde je pravda, tam není hlad. Čili je to takový návod,
a vedení a božská, i pohlazení. Ano, božská pro... esence, ještě ano. Takhle jsem to nazval, je vlastně skutečně takový příběh. On se tak jmenuje, božská esence. Božská esence. Já jsem to nazval, je to skutečný příběh, tam odhaluju vlastně i nějakým způsobem nějaký mý reinkarnace, ale spíš je to kniha spočinutí, spíš je to kniha lásky. Jsou tam vlastně fáze zastavení, který kdy opravdu se má člověk vlastně stišit a jsou napsány a namluveny, já jsem to napsal samozřejmě v těch stavech toho srdce, tak jsem i namluvil, takže v podstatě ty vibrace tam jsou obsažené, takže vlastně toho člověka léčí a zatím už postupně se lidi na to přihlašují a píšou, že to je naprosto jako úžasný, že to mění, ale ještě bych řekl teda jinak, všechno je v lásce, prostě nejde o to, abych zaměstnal vaší hlavu, to já vůbec nechci. Toho je venku dost. Toho je venku, já chci vaše srdce. Chci, abyste poslouchali a naslouchali srdcem, aby se ve vás rozšiřovala láska, aby se ve vás rozšiřovalo světlo, abyste byli připravený na tenhle nový svět. A tomu jsou vlastně ty božské esence, ta božská esence, je to fakt nádherný. A říkám, je tam toho vlastně spoustu. Teď prosím tě, kdy to diváci najdou? Najdou to klasicky na tom webu www.tomborl.cz a zřejmě určitě před tímto videem nebo pod tímto videu bude někde nějaký video na vašem webu, kde si tu předmluvu nebo něco můžou pustit. Rádi to zprostředkujeme. Jo, já se, víte co, z celého srdce hlavně, jo, protože za prvý ani jinak tvořit neumím. A já ještě bych řekl jednu věc. Já vám v životě můžu předat jenom to, co já sám obsahuju. Cítím, že ta cesta je ten život. Že to, kdo jsem, je ta inspirace. Nemůžu vám předávat něco z umělého světa. Jenom to mý živoucí srdce, který žije, dýchá pro tu cestu, tak to je to, co vám můžu předat. Víc vás prostředkovat v tomhle životě nemůžu. Já myslím, že to je bohatý. Já vám, přátelé, posílám co nejbohatší proud lásky, protože láska je naprosto vším. Miluju vás. V tomto videu možná najdete takový esence taky určitě, který vás budou osvěžovat, protože láska je tím jedinečným životem a dává nejenom tu umělou naději, ale skutečně živou naději k novému věku, který už tady dávno je. Děkuju za pozvání. Moc rádo se stalo. Diváci zase prosili o to, aby si řekl pár slov. Ještě jsem chtěla říct jednu věc. Ty máš i meditace na srdíčko, ano, natočený u sebe na stránkách. Ano, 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 ano. Takže teď o svátcích, kdo se bude nudit nebo prostě bude mít čas na ty nejdůležitější věci. Já bych řekl ještě krásnou, přátelé, věc jako opravdu závěrem. Prostě jestli hledáte cestu srdce, tak můžu říct, že jsem ten člověk, který opravdu, já to nazvu jinak, snaží se tím srdcem vlastně, že já bych neřekl snaží, prostě naslouchá Bohu v tom srdci, v té lásce. A ty věci, které tam jsou, jsou pro lásku a pro život, aby váš život byl radostnější, šťastnější, ale zároveň, abyste se přiblížili k tomu sladkému životu, k tomu božímu životu a k té lásce. O tom to je a věřím tomu, že do sklonku mýho života to bude stále jenom o lásce. Já tomu taky věřím. Takže mějte se.